Děj prvních Pirátů z Karibiku se odehrává v roce 1720. Život v tomto období nebyl vůbec lehký, protože například v květnu tohoto roku vypukla ve Francii morová epidemie, která postupně během dalších 2 let zabila až 40 000 lidí. Kdyby stejné procento lidí podlehlo pandemii dnes, tak by zemřelo přes 4,5 milionu lidí. To je poměrně podobné počtu obětí COVID-19. Je tak jasné, že ani dnešní doba, ani doba před 500 lety nejsou lehké. Piráti měli kromě nemocí velice nízkou hygienu a například všude po ulicích se válely odpadky. Naše doba má ale také své problémy. Jedním z nich je například velká tichomořská odpadová skvrna, ve které plave podle odhadů asi 80 000 tun odpadu, a to hlavně plastu. Takže je to pravda? Pokud si ale myslíte, že je to hodně odpadu, tak vás asi překvapí, že v oceánech celkem plave více než 150 milionů tun plastu. Každý rok pak přibude až dalších 12 milionů tun dalších plastů. Toto obrovské množství nás ale neohrožuje jenom tím, že znečistí pláže, ale ovlivňuje i mořské tvory, kteří si často plasty pletou s potravou a kvůli tomu umírají. Ti, kteří mají štěstí, pak zase přijdou pravděpodobně do styku s chemikáliemi, které se z plastů uvolňují, a kromě znečištění oceánů se i můžou dostat až k nám na talíř v rybách, které jíme. Mezi dalšími dopady je například fakt, že recyklací plastů, které momentálně končí v oceánu, bychom ušetřili ovzduší od obrovského množství emisí. Jedna zrecyklovaná tuna plastu ušetří tolik oxidu uhličitého jako stažení jednoho auta z provozu. A jak už víme, v oceánu je více než 150 milionů tun plastů. Všechny dopady završíme ještě tím, že odpady v oceánech stojí svět ročně miliardy korun ve škodách na rybolovu nebo turismu. Teď vás jsem přivedl strach, jelikož moře ovládli mrtví muži. Dá se tomu všemu ale nějak zabránit? Bohužel nejsme kouzelníci, takže nebude pouhé mávnutí hůlkou stačit. Každý z nás může udělat to, že omezí své používání plastů na rozumné množství. Pak je ale i potřeba se zbavit už existujícího odpadu, a to nejen v oceánech, ale i na plážích nebo v řekách, kterými se do oceánů dostávají. To ale nikdo z nás sám nezvládne, ale naštěstí je tu cesta, jak se alespoň části odpadů můžeme zbavit. Většina z vás určitě už slyšela o iniciativě Team Trees nebo o youtuberech MrBeast nebo Mark Rober. Ti se totiž spojili se spoustou dalších tvůrců a společně vznikla iniciativa Team Seas, která má za cíl odstranit 30 milionů liber plastu z oceánu, což je asi 13,5 milionu kilogramů. Zapojit se můžete i vy, protože za každý darovaný dolar dostaneme z moří skoro 0,5 kilogramu plastu. Pokud můžete, běžte na teamseas.org a darujte pár korun na vyčištění naší planety, protože tu máme jenom jednu. Udělej to teď! Budu rád, pokud budete tohle video sdílet s ostatními a řeknete jim o Team Seas, protože společně dokážeme do konce tohoto roku dostat z oceánu 30 milionů liber plastu. Díky.